Dobrý den, pane Halama. Dobrý den. Jak se máte? Dobře. Jo. A kolik je 3 plus 6? 9. No výborně. A jak jsi dneska zahrál? Dobře. Jo, bylo to fajn? Jo. Byli drsní kluci, soupeři. Jo. A co dělali hroznýho? Faulovali. Jo. Jenom faulovali nebo taky dobře hráli, dobře si přihrávali? Dobře hráli. Jo. Byli si myslíš dneska lepší? Nebyli. Tak jste měli smůlu a prohráli jsme, viď? A kdo se ti líbil nejvíc dneska z mančaftu? Já. Ty? No tak super. Těšíš se na příští zápas? Já. Tak to je super. Příště tam budou nějaký góly, viď? Jo. Tak díky za rozhovor a čau. Nazdar. Ahoj.